பழனி முருகன் கோயில் போல போயிட்டு நல்ல சாப்பாடு இருக்கு. சாப்பாடு இருக்காங்க. என்ன போகணும் mocno seńdziana. Přijíždíme do nově budovaného chrámu, který vzniká na troskách již zcela rozpadlého chrámu starého. Je to chrám, který vzniká z prostředků muže, který opouští svůj veliký majetek a stává se sidhou. Jako vždy začínáme modlitbou. A tak celá modlitba před vstupem, celá skupina před vstupem do chrámu se takto modlí. Om Shivaya Namaha. Om Maheshwaraya Namaha. Om Shambhave Namaha. Om Pinakine Namaha. Om Shashishekharaya Namaha. Tady se nacházíme na místě, kde Siddha jednou za rok ulehne do tohoto hluška, které je roztopeno, a přespí v něm. A to proto, aby dle přání Šivy, který se mu zjevil a který ho předurčil proto, aby lidem ukazoval, jak málo vědí o světě, tak aby jednou za rok tohle to vykonal. A nejenom to. Dneska je mu 85, už vlastně 86 a je předurčen, aby žil dalších 500 let. Nejí, nepije, pravděpodobně nespí. A to je další dar, který dostal. Je to jedna z nejpozoruhodnějších duchovních osobností Indie. Sochy, které vidíte vytesány ve skále, mimochodem velmi tvrdé skále, jsou v jeskyni, která je pod chrámovým komplexem. Jsou staré více než 1000 let a je na nich vyobrazeno mnoho rišiů, tedy duchovních, kteří například mají na svědomí i palmové listy. Ta vrátka, která vidíte, je vstup do další jeskyně, v které medituje Siddha. Je v ní prý had v té jeskyni. A Siddha, když jde meditovat, tak řekne: hade uhni. A had uhne. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Jak vidíte, Siddha nás přijal. Není to úplně obvyklé. Prý přijme jen velmi čisté a duchovní lidi. Byla to krásná chvíle. Úcta, kterou nám projevuje, je něčím, co v našich duších zůstane možná až do našeho odchodu. Siddha žehná všem z naší duchovní skupiny. A tady předává dárek, kterou jsem viděl, oč jde, a až když mi po rozbalení vložil první kousek do pusy, tak jsem pochopil, že je to velmi dobré. A teď už odchází. Říká: já už musím. A běží na stavbu, aby pokračoval v řízení prací, které za malou chvíli také uvidíte. Tady jsem vám nafilmoval detail zadní věže.
její iluminaci, její výzdobu. Om Durdharshaaya Namaha. Om Girishaya Namaha. Om Girishaya Namaha. Om Anaghaya Namaha. Om Bhujangabhushanaya Namaha. Om Bhargaya Namaha. Om Giridhanvane Namaha. Pohled dolů do krajiny. Chrám je na překrásném místě, je z něj úžasný výhled. Je velmi starý a uvnitř stavby jsou vidět ještě zbytky původní. Zde vidíte již rozestavěné části chrámu nového. Jak je vidět, Siddha používá i zcela moderní metody železobetonových konstrukcí, které možná překonají ještě větší věk, než překonali původní. Kamarád se přesunul, aby tu se mnou sdílel výšku a odpočinul si. Tak pojď, neboj se. Ne na samé hraně, jako by to byla rovina. Žádný problém. Možná i kdybychom my vnímali tu hranu v té výšce jako rovinu, taky bychom se po ní prošli jako by nic. Ta jemnost a přesnost malby je úžasná. Lidé se na ní budou dívat z mnoha metrů. A tak by se dalo říci, že se to nemusí brát až tak vážně. A vidíte, oni svoji práci odvádějí kdykoliv, 100%. Taky mě zajímalo, jaké barvy používají, protože ty barvy vydrží dlouhá léta na povětrnosti a nemají nejmenší úhony. Na rozdíl od našich barev, které často nevydrží ani pár měsíců. Používají přírodní pigmenty a přírodní pojiva. Někdy je zázrak dívat se na alchemii vzniku barvy, kdy vezmete šťávu z jedné rostliny a smícháte ji s jinou šťávou a najednou se objeví barva, kterou byste nečekali, zelená, červená a velmi stabilní barva. Je to tajemství přírody, které znají už po tisíciletí, na rozdíl od nás. Lidi si dokáží pomoci, když potřebují, a to přírodními prostředky, které jsou všude kolem nich. A tak nemusí hledat žádné koncerny, žádné chemické fabriky, ale nacházejí často to, co je zdrojem jejich potřeb přímo v přírodě a jejich chytrým zpracováním dokáží často větší výsledky, než my, západní lidé, s celou svojí chemií. Samotný vrchol chrámu. Zde jsou malé chrámy, kde se vykonávají puji a kde pravděpodobně i my svoji modlitbu vykonáme. Tady se pokloníme Bohu. Já nevím, kde je Palani. A jsme na vrcholu chrámu. Za chvíli to bude je to úžasný, silný duchovní prostor. Jídlo už se přináší a tak se oběd blíží. Tady se naobědváme, vykonáme puju, chvilku odpočinem a pojedeme domů. Tady nás už pohání Palani.
honem na oběd, ať stihneme všechno, co máme v plánu. Oběd v chrámu. Měli jsme čapaty, plněné tuším marmeládou, jestli si dobře vzpomínám. Bylo to docela dobré. Zvláště proto, že už jsme hodně dlouho nejedli. Tak mám plné ruce práce s rozdáváním. A nakonec zbylo na všechny a ještě zbylo. Pali někde? Pali, please. Ještě jeden kousek palanimu a dalšímu pozdílců. Tady vidíte zblízka výzdobu jedné z věží. Jsou plné symboliky. A to je druhá věž v zapadajícím slunci. Dole jsou vidět naše autobusy na parkovišti, velká vodní nádrž v dálce. A tady, stejně jako na mnoha jiných místech, přicházejí zcela spontánně Indové a žádají žehnání, aniž bych je k tomu jakkoliv vyzval. Dělají to po svém způsobu, po indicku. Ale žehnání je stejné tady i tam. Velmi jsem si jich vážil. To krásní, citliví, duchovní lidé. No a tady je místo, kam odběhl Siddha. Staví se schodiště. Za ten rok, co jsme zde měli naposled, se udělalo obrovské množství práce. A Siddha všechno osobně řídí, nemá žádné plány, všechno má v hlavě, na všechno dohlíží a je třeba říci, že ani jeden kousíček z toho chrámu, který jsme navštívili, nebyl špatně. Všechno bylo v zlatém řezu, všechno na sebe logicky navazovalo a připravovalo se i na další budoucí díly tohoto chrámu, které ještě nejsou dokončeny. Musím říct, že snad je patrné, že Siddha byl z naší návštěvy šťasten. Žertoval a jestli to není urážlivé, tak byl nádherný, roztomilý člověk. Za chvilku přišlo už setmění, které tam přichází velmi rychle, a tak se ještě rychle spěchá, aby ten denní úkol byl naplněn.
गणेशाय नमः। ॐ भगवते नमः। ॐ भक्तवत्सलाय नमः। ॐ शान्ति शान्ति।